Sliboval jsem rozhovor se slavným slavistickým fanouškem a František Ringo Čech jím bezesporu je. Tak Ringo, jakožto velkého slavistického fanouška srdcaře se vás musím zeptat na to, co říkáte na ty zemětřesení, na ty změny, které nastaly ve vedení Slavie v realizačním týmu. Já myslím, že to je pozitivní zemětřesení. Mám radost holandského trenéra, mám prostě snad se blízká na lepší časy. Já mám jeden velký sen, jo. Já jsem pověrčivej. Ano. Do mužstva se musí vrátit vnuk Františka Veselýho. Bez jména Veselý to nemůže Slavie vyhrávat. A kdyby měl plnit nějakou jinou roli než hráče, stálo by to za to, kdyby třeba aspoň Kustora dělal nebo něco takového. Prostě Veselý by tam měl být. Je to mladý, talentovaný kluk, není o nic horší, než ta 11, co tady běhá. Když se řekne Veselý, všichni slávisti by si měli kleknout. To souhlasím samozřejmě, to je velká slavistická modla. Jinak ještě zpátky k trenérovi Alexi Pastorovi. Vy už jste naznačil, že jste kvitoval jeho příchod. Co podle vás může pozitivního vnést do Slavie? Já mám pocit, že on dostane, holandský trenér asi dostane peníze od neznámého majitele. No, předem říkám, že to je jediná cesta, jak z toho ven. Slibujete si tedy ofenzivnější projev Slavie? Ano, už dneska je to vidět, že kluci jakoby se probudili, no, začali hrát, já myslím, že to je všechno v hlavách a v srdcích. Pochopitelně. Na druhou stranu nepřišlo vám trochu nefér nebo nevhodně načasované to odvolání Pastorova předchůdce, trenéra Koubka? Trenér Koubek ignoroval vnuka Františka Veselýho. Znova opakuju, před celým fotbalovým národem, to je trest, pane. Dobře, můžeme se na to zeptat přímo Alexe Pastora, ten ho ale zatím opomíjí také, protože... On o něm neví. On o něm ještě neví. Oni mu ho zatajili. Je potřeba připomenout ať toto se na něj podívá jméno. On a když on ho vyřadí z mužstva, tak to budu respektovat. Aha, takže pokud Pastor nebude respektovat... Je spravedlivý, nezaujatý. Je pravda, že co jsem tady slyšel, tak názory třeba hráčů nebo i členů realizačního týmu, tak na Pastorovi obdivují a cení si právě toho, že je zatím neposkvrněn takovými těmi levárnami, když to tak řeknu. Oni ho brzo poskvrněj, ale doufám, že mezi tím budeme mít titul. Rok 2015 bude rokem Slavie. Myslíte? Jsem si jistý. A co vás vede k tomuto odvážnému tvrzení? Skvělá hra našeho mužstva, skvělý tým, skvělý zázemí, super bohatý majitel, nádherný stadion. My slávisti už toho moc nepotřebujeme. A vy máte nějaké zákulisní informace, protože my stále nemáme příchod toho ruského investora, o kterém se spekuluje, potvrzen. Já jsem volal Putinovi, ale on mi nebere telefon. On se prý s majitelem zná, ano. A Ringo, otázka na závěr. Vy jste říkal, že rok 2015 bude rokem Slavie, tedy předpovídáte titul, ale co ta aktuální sezóna? Vidíte to se záchranou Slavie dobře? Já myslím, že budeme možná tak druhý, třetí. Ještě letos? Ještě letos. Tak věřím dobře. tomu. Děkujeme, vy jste jeden z mála takto optimistických fanoušků Slavie. Vám tedy přeju, aby se dařilo vašemu oblíbenému týmu už dnes v zápase se Znojmem. Díky za návštěvu. Nashledanou. Nashledanou, no a my míříme po tomto rozhovoru s Františkem Ringem Čechem na komentátorské stanoviště. Předávám tedy štafetu Tomáši Radotínskému a Václavovi Pilnému.